přebíráme odpovědnost za naše zákazníky, za kvalitu, za životní prostředí. Náš původ má své kořeny ve Švýcarsku. Henri Cornat zde založil v roce 1911 sklárnu Saint-Pré. S velkou dávkou průkopnického nadšení a podnikatelského citu rozšiřoval svůj podnik, ze kterého se v roce 1966 stal Tetrapak. 70. léta pro nás znamenají důležitý milník. Ve Švýcarsku jsme zavedli recyklaci skla. Od 80. let působíme stále více mezinárodně. Doprovázíme naše zákazníky na nové trhy. Kvůli tomu jsme převzali několik skláren ve střední a východní Evropě. Pevná pozice na jednotlivých trzích je pro nás důležitá, neboť jsme stále rodinný podnik, pro který je důležitější dlouhodobý úspěch než krátkodobá maximalizace zisku. Prozíravost a podnikavost. Za to přebíráme odpovědnost. Naši zákazníci nás berou jako partnera a poradce. A často už celá desetiletí. Najdeme mezi nimi místní producenty vína, ale i výrobce světových značek. Náš sortiment zahrnuje více než 2500 nejrůznějších skleněných obalů. Vedle standardních modelů navrhujeme a vyrábíme i produkty šité na míru našim zákazníkům. Naši zákazníci a naše výrobky. Za ně přebíráme odpovědnost. Žádné jiné obaly nejsou trvanlivější než sklo. Díky recyklaci. Tu důsledně prosazujeme na všech trzích, kde působíme. Zpracováváme průměrně 60% použitého skla. Tím šetříme suroviny i energii a snižujeme emise CO2 přibližně o 35%. Stejně důležité je pro nás zdokonalování technologií. Našich 16 tavicích van neustále modernizujeme, aby byly na nejvyšší technické úrovni. Odpadní plyny vany používáme pro předehřívání surovin a střepů. Díky této inovaci dále zvyšujeme energetickou efektivitu naší výroby. Naše životní prostředí. Za to přebíráme odpovědnost. Sklářské řemeslo. To opravdu umíme. Naše procesy jsou ve všech závodech certifikovány dle ISO. Každého skleněného obalu kontrolujeme dodržení rozměrů, případné trhlinky či nežádoucí příměsi i optický vzhled.
Každá z našich 4,5 miliardy ročně vyrobených lahví musí splňovat požadavky zákazníků. Tři tisíce našich zaměstnanců vyrábí kvalitní výrobky. Pracovníci na horkém konci linky poznají i ty nejmenší odchylky od normy. Složité tvarovací stroje se řizují za provozu. Je to úkol, který vyžaduje skutečné znalosti a dlouholeté zkušenosti. Kvalita. Za ni přebíráme odpovědnost.